Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 3. dubna. V Litoměřicích proběhla konference o ekologické dopravě. Město Litoměřice jde v oblasti IT příkladem. V Lvosické školní jídelně proběhl španělský den. V Terezínském domě kultury se velikonočně tvořilo. V Litoměřicích začala kampaň Místa přátelská seniorům. Město Litoměřice systematicky pokračuje v přípravných krocích vedoucích ke vzniku plánu udržitelné městské mobility. Ten má v budoucnu pomoci k ekologičtější dopravě. Jedním z kroků byl i úterní seminář určený dalším městům a obcím, především z našeho regionu, který pracovníci Litoměřického městského úřadu uspořádali v konferenčním sále hradu. Město touto cestou sdílí dobrou praxi a dosavadní zkušenosti a snaží se ostatní inspirovat k obdobným krokům. Město Litoměřice v současné době připravuje plán udržitelné městské mobility, což je strategický dokument, který má řešit další rozvoj dopravy ve městě. Samozřejmě Litoměřice nejsou izolované město, ale ta doprava se prolíná do okolí a do Litoměřice dojíždí lidé z okolních obcí a měst, případně litoměřičtí vyjíždí a je proto důležité komunikovat se sousedními obcemi a spojit cíly a některé problémy řešit společně. Že chceme okolním městům a obcím ukázat, co se u nás děje, jakým způsobem postupujeme při řešení dopravních problémů a diskutovat možnosti spolupráce, jak spojit cíly a hledat cesty k nějaké udržitelnější dopravě. Přítomní se seznámili s postupem při tvorbě plánu, s probíhajícími analýzami a jejich prvními výstupy. Dozvěděli se také, jak ekologická přeprava již nyní funguje v Německu a jaké mají v Sasku zkušenosti s podporou elektromobility. Na plánu udržitelné městské mobility město Litoměřice pracuje od loňského roku a dokončí ho během roku 2019. Stane se pomyslným odrazovým můstkem pro přijetí zcela zásadních kroků, jako je například optimalizace dopravy v centru. Zpracován bude na základě výsledků vzešlých změření intenzit dopravy a emisí v širším centru města a šetření dopravního chování zdejších obyvatel, analýz a expertních posudků a pozvážení doporučení odborníků. Důležitý hlas bude mít veřejnost, pro kterou se uskuteční několik veřejných diskuzí. Pokud se dá o Litoměřicích rozhodně něco prohlásit, tak je to to, že jdou s dobou. Jako příklad dobré praxe ostatním obcím byl vybrán Litoměřický městský úřad v souvislosti s používáním softwarových produktů Office. Radnice byla totiž jedním z prvních měst v republice, které začalo plně využívat produktů Office 365 společnosti Microsoft. První rozhodnutí padlo na podzim roku 2016, pak jsme se vlastně rozhodli, že budeme celou zakázku soutěžit, což také proběhlo transparentním způsobem skrze Ministerstvo vnitra České republiky. A rok 2017 byl vlastně rokem realizačním, kdy jsme vlastně proškolovali celý úřad a to řešení nám nabízí celou řadu výhod i v rámci poslední doby zmiňované instrukce na ochranu osobních údajů, takzvané GDPR, kdy vlastně nám nabízí celou řadu ochranných prvků, tak jak chránit osobní údaje nejenom zaměstnanců, ale i také občanů. Společnost Software One, která produkt městu dodala, vybrala úřad jako vzor ostatním a se zástupci města natáčela na radnici a mírovém náměstí projekt, který do budoucna možná poslouží jako inspirace pro ostatní města. Litoměřice se rozhodli cestou infrastruktury Microsoft Office 365 a tento projekt má za cíl ukázat, jakým způsobem tyto nástroje mohou pomáhat v každodenní práci pracovníků úřadu. Rádi bychom z tohoto společně s Microsoftem vytvořili případovou studii, která by mohla inspirovat ostatní města. Město licence Office 365 soutěžilo transparentně prostřednictvím Ministerstva vnitra České republiky v rámci dohody o centralizovaném zadávání. Rok se s rokem sešel a Lovosická centrální školní jídelna ve středu 28. března prošla dnem věnovaným zahraniční kuchyni. Tentokrát šlo o den španělské kuchyně. Španělskému dni předcházel den thajské kuchyně v roce 2016 a loni den norské kuchyně. Oba dny byly velmi úspěšné. Během thajského dne bylo uvařeno 1123 porcí thajského menu. Norské menu se objednalo 1140 strávníků. Dneska jsme připravili polívku studený gazpacho, paellu a dezert pomeranč s medem a olivovým olejem.
My jsme zapojeni do projektu Asociace školních jídelen a to jídlo je schválený velvyslanectvím, Státním zdravotním ústavem a je jako přizpůsobený pro školní stravování. Hybatelem této akce byla Asociace školních jídelen, která Lovosickou jídelnu využívá jako příklad. Můžu říct, že Lovosice používáme jako lakmusový papírek, protože to je jediná centrální školní jídelna, která se do takového projektu chce pustit. 1500 strávníků denně je obrovská porce a přesně to dokazuje to, že i takhle velká centrální školní jídelna, i když ty prostory nejsou úplně vyhovující, tak si dokáže s takovouhle věcí naprosto hravě poradit. Chceme ukázat, že školní stravování jako systém je přeživší, že má tady své místo. Myslíme si, že školní stravování v České republice má svou tradici a měli bychom si ho hýčkat. Spolupráce se španělskou ambasádou, ale i předtím s norskou nebo s tajskou, byla na výborné úrovni. Ty země hostitelské o to mají doopravdy zájem. Chtějí se zúčastňovat takových projektů, protože unikátní systém školního stravování, který máme, my se jim líbí a rádi by ho implementovali i do jejich prostředí, ale samozřejmě není to tak jednoduché. A to je přesně ten důvod, co jsem uváděl na začátku, že ten systém, který máme, bychom si měli doopravdy podržet a měli bychom vyslovit respekt všem těm, kdo v takovémhle systému ve školním stravování pracují, to je těm kuchařkám, vedoucím školním jídelnám a všichni, kdo se na tom podílí. Součástí projektového dne byla také doprovodná aktivita pro školy, která má za cíl přiblížit dětem partnerskou zemi, ukázat jim stravovací zvyklosti jiných národů a rozšířit jejich vědomosti v této oblasti. Projektu Den mezinárodní kuchyně v českých školních jídelnách se letos zúčastnilo 19 jídelen z celé České republiky. Pořadatelem byla akce Asociace školních jídelen České republiky ve spolupráci se španělskou ambasádou. Garanty projektu jsou Všeobecná zdravotní pojišťovna a Státní zdravotní ústav. Den mezinárodní kuchyně v českých školních jídelnách zaštiťuje Úřad vlády České republiky a předseda vlády České republiky. Protože letošní Velikonoce přicházejí nezvykle brzy, je třeba se na ně řádně připravit a nenechat se zaskočit. V úterý 27. března proto v sále kulturního domu Terezín proběhlo již tradiční velikonoční tvoření, které pořádala Komise pro práci s mládeží, sport a kulturu města Terezín a spolek Ženy Terezína. Všichni účastníci si mohli vlastnoručně vyrobit ozdobné velikonoční věnce na dveře pod vedením floristky Radky Hazuchové. Na akci nechyběla výtvarná dílnička pro děti a malá prodejna jarní dekorace. Dneska máme velikonoční tvoření tady v kulturním domě v Terezíně a na žádost vlastně žen tady v Terezíně tak děláme věnec. A ženy si můžou zvolit buď to věnec na dveře, anebo dokonce věnec i na stůl. Já jsem zvolila materiál, dřevo, plás, stuhy, tak aby to neoschlo, byť ty velikonoce už máme za týden, ale aby to tu radost v té domácnosti dělalo i delší dobu. Jsou tady i malí děti, v podstatě my to děláme už od roku 2006, takže z těch úplně malých dětí se stali dospěláci, takže oni už vědí, dělají to pravidelně na Vánoce a na Velikonoce a úplně malé děti tady pracují s Katkou Hlavinkovou z kulturní komise města Terezín a dělají se tam svoje malování velikonoční a vystřihování. Další terezínskou akcí bude v sobotu 7. dubna zahájení turistické sezóny Terezínské pevnosti. Na retranšmentu 5 a v Kavalíru 2 vás bude čekat bohatý program plný dobových kostýmů, připravených scén a bohatého občerstvení. Více informací o akci najdete na turistickém portále www.terezin.cz. Nebývalým zájmem občanů ve středu 28. března odstartoval již 6. ročník kampaně Místa přátelská seniorům, kterou společně s městem pořádá řada organizací. Setkání s biskupem v jeho rezidenci na Domském náměstí byla první aktivitou, která na seniory během následujících 2 měsíců čeká. Těšit se tak během jara mohou na cvičení, plavbu lodí i různé sportovní aktivity. Záštity nad první akcí se chopil nový odbor komunikace, marketingu a cestovního ruchu městského úřadu a umožnil nahlédnout do míst, která jinak nejsou veřejnosti přístupná. Již v předstihu byla všechna místa zamluvena a celkem biskupství navštívilo 120 účastníků. Biskup Jan Baxan provedl přítomné několika sály rezidence. Chtěli jsme lidem ukázat trošičku něco z toho, co běžně není k vidění. Není to běžně k vidění z toho důvodu, že prostě jsou to služební prostory, jsou to historické prostory, jsou to i osobní, jaksi soukromý byt a tak dále. Ale čas od času vím, že lidi lecos zajímá, že čas od času by se rádi podívali i do takového toho
do těch zákoutí různých paláců a různých rezidencí, tak účelem všeho toho je to, aby lidé, a zvlášť ti starší lidé, protože většinou že jsou to seniori, aby oni, a to můžu potom předávat mladším, aby oni věděli, že ta honosná, krásná baroková rezidence, že má vlastně také v sobě takový, bych řekl, obyčejný život, že se tady žije takovým normálním, obyčejným životem. Cílem kampaně je představit seniorům zařízení, která ve městě slouží, zapojit je do aktivit a poskytnout prostor pro setkávání a budování vzájemných kontaktů. Loňského ročníku se zúčastnila více než 100 aktivních lidí. Jejich počet každoročně přibývá. Na seniory čeká dalších 15 různých aktivit, od odpočinkových přes poznávací až po sportovní. Závěrečná akce se ponese v soutěžním duchu a 31. května na zúčastněné čeká trojboj. Více informací naleznete na webových stránkách www.komplanlitoměřice.cz. Brožury potřebné k účasti v kampani jsou nadále k vyzvednutí v infocentru. Šestnácté vinařské Litoměřice, výstava českých a moravských vín s mezinárodní účastí, proběhne letos ve dnech 13. a 14. dubna v prostorách Kulturního centra a Hradu Litoměřice. V pátek a v sobotu mezi 10. a 19. hodinou budete moci ochutnat nejlepší vzorky od několika desítek vinařů, především z Čech a Moravy, ale i ze zahraničí. Tradiční bude i sobotní doprovodní program výstavy, semináře Víno a zdraví a Víno a pokrmy, spojené s ochutnávkou potravin značky Klasa. Nenechte si ujít nejprestižnější výstavu českých vín u nás. Organizátorem výstavy je Ortopedické centrum Ústí nad Labem. Záštitu nad ní a účast v čestném předsednictvu každoročně přebírá řada významných osobností. Více informací získáte na www.ortopedické-centrum.cz. Město Ústí nad Labem zve srdečně na zahájení turistické sezóny 2018 v Ústí nad Labem, které bude probíhat ve dnech 6. až 8. dubna hned na několika ústeckých místech. Vše vypukne v pátek 6. dubna v městském informačním středisku, kde bude spisovatel Jiří Svoboda přednášet o svých knihách o českém středohoří. Druhý den v sobotu na děti čekají pohádky, soutěže a zrcadlové bludiště na Větruši. Slavnostní zahájení letní sezóny proběhne také v zoo, kde se zaměří na 110. výročí od založení Lumpenparku, předchůdce dnešní ústecké zoo. V cyklocentru proběhne setkání s bývalým reprezentantem v cyklistice Janem Hlinákem. Vinaři vás pozvou na ochutnávku vín do ústeckých sklepení a pivo zase poteče proudem při prohlídkách s vepřovými hody v pivovaru Velké Březno. V neděli 8. dubna proběhne den otevřených dveří v Masarykově z Dymadle a vodní elektrárně Střekov. Prohlídky modelové železnice a výstavy na zámku Trmice a kostýmované prohlídky na hradě Střekov. Sbírejte během své cesty po turistických lákadlech razítka, získejte aspoň 3 a dostanete se do slosování o zajímavé ceny. Více informací najdete na www.ustí-nad-labem.cz, na Facebooku nebo informačním středisku města Ústí nad Labem. Konstanz a její komorná Bonda jsou při výšce na lodi uneseny piráty a prodány do Turecka, kde se do Konstanz zamiluje zámožný Selim Paša a do Bondy jeho dozorce Osmin. Pedrillo vypátrá, kde jsou obě dívky a dostává se do paláce. Zároveň posílá vzkaz svému pánovi Belmontemu. A zde začíná vlastní zápletka opery z dílny geniálního Wolfganga Amadea Mozarta Únos ze Sarajlu. V nastudování a na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem můžete dílo v neděli 8. dubna od 17 hodin.